Oni tady dodělají jenom nějaký technické věci, jinak jsou to Ternečové Sokolov, pokud se nepletu, ano, nepletu se, koukám, že se nám to tady hezky zúžilo. Je vidět, že se máme rádi, protože počítám tak za 20 minut, budete všichni u mě a budeme si podávat ruce. No, proč ne? Rád si podám s každým ruku. Takže já nechám kluky, aby si to tady naladili a vyzvu Český západ, aby se připravil na druhé kolo, které bude po prezentaci Sokolova. Český západ se nám tady představí ještě 2 tanci.